Sezona 2015 byla úspěšná hlavně proto, že tam přijelo strašné množství lidí. Všechny plavby byly obsazené, na plavbě bylo neustále 30 lidí a některé ty plavby dokonce 45. A přesto se to nějak zvládlo. Měl jsem z toho hrozný strach, hroznou hrůzu, protože když jsem si vymyslel, že vyrazím na sever, tak jsem samozřejmě vůbec nepředpokládal, že by lidi byli ochotní po svý dovolený se nevykoupat a jet s náma do těch bláznivých končin. Ukázalo se, že pořád ještě existují dobrodruzi a proto do budoucna budeme trávit vždycky jednu sezonu ve Středomoří koupáním a plachtěním a jednu sezonu nějakýma dalekýma cestama. Uvažujeme třeba o tom, že pojedeme za rok do Finska, do Švédska, do Ruska a zpátky přes pobaltské státy.